Takže já tam dám obrázek hořícího autobusu z těch protestů a dostanu 18 plus, ty vole. A borec tam má veselé reklamy do p***y. To je tak s***ně nefér. To je to, vole, kde mám nenávistný a ponižující obsah jednu vteřinu. Co si děláš p***l ze mě? Další světový politik se rozhodl zbavit se vlastní zodpovědnosti nad problémy ve své zemi tím, že vinu svalí na videohry. Je zajímavý, že YouTube algoritmus pozná, že tohle není video pro 18+, když tam vyloženě borec jak rozstřílí borce na hadry na gauči, že pozná, že to je jenom filmový efekt. Pokud to náhodou nevíte, ve Francii právě zuří nepokoje a francouzský prezident... Jo, takže je to úplně jedno, že tam měl tu scénu, protože kvůli těmhle záběrům stejně bude mít 18+. Počkej, já musím něco vyzkoušet, jo? Já musím něco vyzkoušet, jenom takový malej testíček. Proč na to má ten čák reklamy? Halo? To si děláš ze mě, ne? Takže já tam dám obrázek hořícího autobusu z těch protestů a dostanu 18+, ty vole. A borec tam má veselé reklamy do p***y. To je tak mě nefér, tyhle zase dementní roboti z YouTube. Vyprcaní k***ení. Například si vybavuju, když během premiéry Temného rytíře někdo šel do kina, aby tam pozabíjel lidi. A potom se samozřejmě média z toho snažili udělat senzaci. Je tak strašně smutno, ty vole. Je fakt extrémně smutno. Já pravidelně, jako zpravodaj, chci ukázat alespoň nějaký ilustrační záběr, nebo alespoň by lidi měli ponětí, co se děje. A nedostanu monetizaci, když se s tím s***u celý den, za to, že ve videu 5 vteřin tam Artix točí bedny, ty p***o, nebo že se před čínskou ambasádou hypnou 2 lidi a borec tam má vyloženě actual záběry z toho, kdy borec šel do kina a vystřílil tam 14 lidí a má tam reklamy. Prostě zásraný algoritmy. Fakt, že jo. Ale ty tam máš taky reklamy, jen ne prachy. Prachy asi nemá ani hrotík. OK, to nevím, to bych rád otestoval. Ale tak můžeme zjistit, na co to jsou reklamy. Myslíš si, že reklamy z Datartu jsou jenom pro dospělý, jo? Že si tam jako zaškrtli, jo, chceme reklamy jenom pro dospělý publikum. Takže budete pokračovat na YouTube, ježišmarja. OK. Hydratační kouzlo. Já tohle je určitě reklama, kterou bych chtěli pouštět jenom dospělým, no. Ne, když máš reklamy, rovná se green dollar. Tak YouTube tvrdí, že žlutý dolar automaticky neznamená žádný reklamy. Žlutý dolar pořád můžou znamenat reklamy, které jsou prostě jenom čistě pro dospělý publikum. Ale moc lidí to nedává, moc inzerentů si to nezaškrtává. Dítě si rodinné chlazení nekoupí. Jako a věc je to mířený na nějakýho rodiče s dětmi, takže... Já to inzerovat, tak asi bych to nedával k nějakému sprostému videu, že jo? Zkus vole. Jaký vole? Myslíš to poslední, anebo ty dvě předtím, který ani nenajdu? Protože nejsem lognutej. Já si p***l. Já zadám do vyhledávání Week of Legends a ten pořad tam nikde není. Halo? To je zajímavý. Já bych možná psal Week of... No. Hledáme vole. Dobře, no. Je zajímavý, že to není ani jako v popisku třeba. Vietnam zakázal Barbie film. U toho mám zelený dolar, to vím. Ve Francii zuří peklo. A tady mi ani neřekli, za co, ty vole. Tady mi řekli, že to mám za násilné záběry, myslím, ale neukázali, ve které části videa to je. Tady tohle by mělo zelený dolar od začátku, ty p***o, to jsem měl takovou erekci z toho. To jsem byl tak spokojený. Ono když to má zelený dolar od začátku, tak to vydělá tak krásný penízky. A musím furt trpět tady tyhle hovna od YouTube. Číně vyvinuji. Pokud chcete svoje prarodiče naučit používat telefon. Já si musím kouknout, který to má, který moje má žlutý dolar, hele. Na Ukrajině vybouchla vodní hra 44x větší než Lipno. To je to, vole, kde mám nenávistný a ponižující obsah jednu vteřinu. To si děláš prdel ze mě. Já tam mám jednu vteřinu záběr, jak lidi nadávají na drag tvůrce, který měl přečítat pohádky dětem v Brně. Jednu vteřinu a mám z toho omezený reklamy. Zneužíváte dětská mladíka pro svoje vlastní zvrácenosti. Bůh vás bude soudit a možná zákony této země by vás měli soudit. Kámo,
On řekne, Bůh vás, by vás měl soudit a já dostanu reklamy pryč. Co je na tom nenávistnýho do p***le? Jako nemám ukazovat vůbec lidi, co projeví se jakkoliv nenávistně. Odešli názor, braň se. Send feedback to Google, já nebudu odesílat názor, protože tam bude akorát bot, který mi řekne, he, prozkoumali jsme to a usoudili jsme, že máme pravdu. Doslova jim musíš napsat e-mail a říct, hele, napsal jsem právníkovi, půjdu s tím k soudu. Omezujete moji svobodu projevu a pak teprve si to přečte člověk, protože YouTube se posl***e, že přijde, že z nich vysoudím nějaký prachy. Do it. Jako tady v tomhle případě bych to asi udělal, no. Tady v tomhle případě bych to asi udělal, tohle je úplně dementní. Můj tag list je... Herdin Gaming Harry CZ SK Let's Play Edit Quick Rage Stream Highlights Twitch Family Friendly. No, co to k***a je? Proč tam mám Family Friendly? No, my jsme chtěli zjistit, jestli na takovým videu mám vole. Vole Lipno. Nemám. Nemám tam reklamy, no. Absolutně žádný reklamy. Takže proto to nevydělává žádný peníze. Tak ono se obecně říká jediný způsob, jak komunikovat s YouTubem je přes Twitter. No já jsem sledoval teďka Cápka, co řešil podobný problém, že jeho pečlivě udělaný video dali 18+, protože tam měl obraz od Michelangela. On tam měl frame, kde byl Michelangelo. Jak se to jmenuje ten obraz? Michelangelo obraz stvoření lidstva, nebo ne, Adam. Je to s Adamem, jo. Tady tenhle ten obraz. Jo, já to radši nebudu ukazovat na Twitchi, protože tam prostě Adam má toho pindíka venku. Tak za tento obraz aby ne. No jako je to alespoň nějakým způsobem pochopitelný, jo. Prostě vyloženě je to obraz, kde má venku šulína. To jestli je to pohoršující nebo ne, to je asi na jinou diskuzi. Protože je to umění, že jo, a je to součást historie. Ale on jim napsal. Potom řekl, že to přezkoumali, tak jim napsal na Twitter a oni se koukli, že na to kouknou. A i na tom Twitteru odpovídá sporaný bot, ty jim prostě musíš napsat e-mail, že budeš žalovat. Jo, takže YouTube mu třikrát řekl, že jsou si jistí, že to přezkoumali a pak napsal e-mail, že kontaktoval svého právníka. A už mu napsal člověk, jakože přezkoumali to a udělali chybu a vrátili mu na to prostě zelený dolar. Každopádně divný, jak některý kanály prostě... Jak mají důvěru toho YouTube, tak na ně nejsou tak drsný a já, protože tam hodněkrát ukazuju záběry, které jsou docela hrozný, tak jsou pro jistotu na mě tvrdší asi, no.